Tereza Svobodová si opravdu užívá pražskou O2 arénu, sobotní ranní start, velmi úspěšný druhé místo v konečném účtování, takže nejprve samozřejmě velikánská gratulace. Děkuji moc. Pojďme ale postupně, první start z April Z a 8 trestných bodů. April tady bohužel moc nemá formu, jelikož jsme zkoušeli vyměnit udidlo a myslím si, že to nebyl úplně dobrý nápad. Tedy zítra zkusím dát to staré udidlo a snad to bude lepší. Chyby přišly kde a proč? Upřímně si to vůbec nepamatuju, ale chyby byly hlavně z toho, že jsem do ní opravdu hodně šla a chtěla jsem spíše ji přes ten parkour dostat, protože je tam na ní hodně světla a hodně barevných skoků, takže proto. Druhý start, Britannia, základní parkour bez chyby. Doufala jsem v to. Povedlo se nakonec rozeskakování, tam 16 dvojic, početné startovní pole a vy v tom konečném účtování na místě druhém. Která místa rozhodla, kde bylo to místo, kde se získal časový náskok? Tak určitě na poslední skok si myslím, že jsem mohla trošku víc zajet rychleji, ale jelikož si letos jedu hodně stříbrný medaile, tak to mám do sbírky. Nicméně na to zlato chybělo pohopových 0,5 sekundy, kde jste je ztratila? Myslím si, že na předposledním a posledním skoku. Každopádně již je spokojenost, duši. Určitě jsem spokojená. Tak držíme palce do zítřka. Děkuji moc.